kteří byli na čínské míru v 8 svůj Nenadarmo starý příslovíka. Kdo jak má ten, kdo prošel potkal vody. Ve svých 21 letech získal vynikající statnost dvorových a popisku. Tahle výstava je třetí v mnou kurátorovaném celoročním cyklu tady pro galerii Kurzor a nadaci a Centrum současného umění a po detektivním žánru, dystopiích zpracovává superhrdiny. Ten můj cíl je vlastně opravdu podívat se na nějaký nejpopulárnější typy vyprávění, ale taky možná přilákat do galerie nějakého jiného diváka, vtáhnout sem nějaký širší problémy, které souvisí s různýma společenskými otázkama, a to třeba ta současná dominance superhrdinských vyprávění určitě souvisí. Napadají mě motivy nějaký masky, maskování, což už je tady vidět třeba na díle Jana Duriny. Maskování, který nemusí být jenom nějakým skrýváním nebo nějakou personou, ale může zase odkazovat k nějakým rolím, které ve společnosti hrajeme, se kterými se nějakým způsobem vyrovnáváme. Dalším motivem může být opravdu to hrdinství v nějakém dobrodružném slova smyslu. Co to teda znamená zakoušet nějaký pocity hrdinství? Máme tady třeba hru Death Stranding od Hidea Kojimy. Dál to můžou být témata naopak práce, jako něčeho, co zároveň je v dnešní společnosti hodně exponované. Všichni musíme se zapojit nějakým tvůrčím způsobem do nějakého společenského života, ale zároveň je to často marginalizovaná věc, žijeme v době narůstajících nerovností a tak dál. Člověk si tady na výstavě může všimnout tady těch soch Aničky Hulačové. Zároveň samotné umění může být nějakým typem hrdinství, superhrdinství. I v umění nejde jenom o vytváření výstav a artefaktů, ale taky o nějaký způsob bytí, zakoušení sebe sama, vytváření nějakého příjemnějšího okolí nebo možná i světa. A možná, že tímhle směrem míří video skupiny Što dělat. Předposlední věcí, kterou je třeba zmínit, je pak video Alžběty Bačíkové, které se opravdu k těm superhrdinům obrací, mapuje Edu, který se nějakým způsobem zabývá o bojové umění a o konkrétní hrdinku Jiu Chin. A tady to stávání se hrdinou nebo formulování svého vlastního příběhu vůči nějakému ideálu je pro mě vlastně v jádru tady toho prožívaného superhrdinství. S Jiu Chin se setkal tehdy v jedné zájezdní krčmě, kde ji obtěžovali ozbrojení zevláci. Budila pozornost svým mužským oblečením a mečem, který měla zavěšený po vzoru potulných šermířů. Ti ničemové jí začali hned otravovat a dotírat na ní slovy, že když nosí mužský šat a zbraně, zdali umí jako chlap bojovat. Poslední takovou intervencí do toho galerního prostoru tady jsou pak kresby od Jiřího Franty a Davida Béma, které člověk tady může hledat na jednotlivých těch elementech architektury. Co myslím, že je nutný říct, je, že plně podstatnou součástí toho dnešního hrdinství, toho prostě bytí v tom 21. století je právě vyrovnávání se s tady tím množstvím těch kulturních obsahů, těch věcí, které navíc často velmi agresivně soutěží o moji pozornost. To si myslím, že je úplně jako základ toho, co my dneska prožíváme ve vztahu k vlastní identitě, ve vztahu k nějaké svojí schopnosti se vůbec skoncentrovat, formulovat, kým vlastně jsme, udělat něco podstatného.
Čili je hrozně důležitý neustále jakoby trénovat, kultivovat svoji schopnost určitého typu pozornosti, sám si formulovat vlastně to, co teda chci vlastně sledovat a ne jenom, že bych přebíral ty jednotlivé kanály, které jsou samozřejmě extrémně dobře promyšlený za pomocí různých jako experimentálních metod, tak, aby mě vždycky jako chytli, tak, aby ve mně vždycky vzbudili nějakou vlnu dopaminu a nějakou vlnu dalšího zájmu. Byť třeba ten attention span, kolik jsme schopni udržet vlastně pozornosti, se neustále zmenšuje. A já si myslím, že umění v tomhle má prostě úplně nezastupitelnou roli. Umění je něco, co nás dokáže překvapit nejenom nějakým obsahem, nějakým argumentem, nějakou pointou, ale možná právě tím, jak moc dokáže zaujmout moji pozornost, jak moc se mě dokáže uzurpovat navzdory tomu, co jsem třeba očekával. Ale jedná se o absolutní věci. Některé historické